Dobrý den, přátelé! Je 7. června 2022 a před námi je to, co se do včerejšího monitoru zdaleka nevešlo, a proto je tu dnešní nadstavba, i když je více než jasné, že také i ta má nedostatečný časový prostor. Tak se nezdržujme a pojďme na to. A hned úvodem si dáme epilog jako prolog, část první, Jana Campbell. Epilog představuje diskurs, který se vrací zpět k předcházejícím událostem demonstracím zahrnující schromažďování záležitostí postav a emocí a jeho úkolem je také, jak říkal Plato, aby konečně připomněli posluchačům to, co bylo řečeno. Prolog představuje v širším smyslu předmluvu jakéhokoliv druhu. Z několika důvodů jsem se dnes rozhodl pro záměnu. Z výšky současného působení podívat se na okamžik historie a na kořeny současného dění ve světě. Světové ekonomické fórum VEF Davos 2022 22. až 26. května. První den VEF byli účastníci konfrontováni zážitkem meta vesmíru ve svém vlastním digitálním avatáru. Meta vesmír patří k řadě instrumentů s funkcí, která se používá pro vytvoření transformačního zážitku. O něm a jeho významu jsem psal v příspěvku Jak se mění svět a člověk. Digitální avatar, především jako vizuální reprezentace uživatele ve virtuální realitě, je v podstatě místo, do kterého technologičtí vizionáři chtějí přivést lidstvo. Ke vstupu do metavesmíru lákají klamem jakým? V digitální realitě totiž požitek ze zdrojů nezahrnuje skutečné využití zdrojů reálného světa. Jinými slovy, když ptáčka chytají, pěkně mu zpívají. Druhý den VEF se věnoval především diskuzi o tom, jak mohou výrobní společnosti urychlit implementaci automatizace. Jejím cílem je nahradit většinu lidské pracovní síly roboty a umělou inteligencí. Realizace automatizace a robotizace jako cíl čtvrté industriální revoluce dovoluje očekávat, že velká část lidstva se stane zbytečnou. Na otázku, co s těmi zbytečnými, Švábův poradce. Profesor Juval Noah Harari, o kterém jsem také psal v posledním příspěvku, uvedl, že věří, že odpovědí bude kombinace drog a videoher. Takovou radu bych se styděl dát, i kdyby tázající mě považoval za kvalitního poradce nebo proroka islámu a za radu hodně platil. Do třetice se zmíním o médiích. Mezi novináři pozvanými na VEF 2022 byla i šéfredaktorka New York Times Rebecca Blumenstein. Reportér Avi Yemini, Rebel News, konfrontoval Blumenstein otázkou, jak má veřejnost věřit reportáži New York Times o průběhu VEF, když je pozvaným hostem. Rebecca Blumenstein odmítla odpovědět na otázku. Tím upevnila dojem, že na VEF není nezávislou novinářkou, ale částí akce a podporovatelkou mocného a zvláštního klubu. Že se jedná o mocný klub s nestandardními privilegii, dokázal pokus ozbrojených policistů VEF zadržet konzervativního novináře Jacka Posoběce. Když jiní novináři začali natáčet a klást otázky, Policie ukázala svoji pravou tvář. Lze proto tvrdit, že VEF má svoji policii. Je-li mé tvrzení pravdivé, měli bychom být víc pozorní. O to víc, protože VEF není jednou z mnoha nevládních organizací. Je víc, než si mnozí dovedou představit a uvědomit. Co mám na mysli? Když na VEF Klaus Schwab a jeho spojenci mluví o přerozdělování bohatství, ve skutečnosti mají na mysli přerozdělování zdrojů od nás k nim. VEF bez studu veřejně oznámilo, že do roku 2030 nebudeme vlastnit nic. Vše, co potřebujeme, si pronajmeme. Rozhodující faktory pro to, co si budeme moci pronajmout, bude zahrnovat věci, jako jsou uhlíkové kredity, Skóre sociálního kreditu a další inovace, o kterých bude-li mi zhora dáno, napíši odděleně a jindy. Dnes pouze upozorňuji na přítomnost, ve které pracujeme, dostáváme výplatu a utratíme ji podle svého srdce, zájmů, zvyků či zlozvyků. V představitelné budoucnosti tomu bude jinak. Digitální měna bude programovatelná. Emitent bude moci rozhodovat na základě digitální identity, kdy a za co svoji výplatu budeme moci utratit. To není ale všechno, protože prakticky vše bude automatizováno a provozováno umělou inteligencí, možnost stěžování si soudního sporu nebo nápravy rozhodnutí fiktivní moci odpadne. Jinými slovy, pandemický zákon, nouzový stav, a podobné méně známé prostředky podléhající pokroku bez parlamentní diskuze. Odkud se vzala tato vize, kdo ji realizuje a jaké mezivýsledky byly dosaženy na východě, v Ruské federaci a Číně? Zelený úděl Jít zelenou cestou zní lákavě, cítí se jako správná věc, protože zeleň podporuje zdrak a s pomocí mýtů a fiktivních elit zelená cesta se stává pro mnohé nezbytnou. Jakoli to může znít neskutečně, zelená agenda byla vymyšlena římským klubem vědeckou rukou držící se VEF jako klíště. Ospravedlňoval vylidňování a s ním spojenou potřebu kontroly populace v knize z roku 1972 Mezerůstu. Kniha varuje, že pokud budou světové spotřební vzorce a populační růst pokračovat ve stejně vysokém tempu té doby, země během jednoho století narazí na své hranice. V další knize z roku 1991, nazvané První globální revoluce, Římský klub tvrdí, že politika vylidňování by mohla získat širokou podporu pokud by mohla být spojena s existenčním bojem proti společnému nepříteli. Krátký citát mluví za mnohé. Při hledání společného nepřítele, proti kterému se můžeme sjednotit, jsme přišli s myšlenkou, že znečištění, hrozba globálního oteplování, nedostatek vody, hladomor a podobně by se hodili. Jinými slovy, Zamýšleným výsledkem zeleného údělu a cesty je vylidňování. Záměr se nyní stává viditelným. Redukce s následnou eliminací těžby ropy a zemního plynu, aniž bychom měli k dispozici životaschopné alternativy, to indikuje. O skutečnosti, že potřebujeme olej k výrobě hnojiva, že nemáme zemědělskou mechanizaci, která by mohla využívat solární nebo větrnou energii, nemluvě. Plánované pozastavení produkce potravin se zastínuje křikem o potravinové krizi. Tu podle západních médií způsobil Kreml vedený dňáblem Putinem. Ozvěnu na křik o potravinové krizi představuje příběh o krizi infrastruktury. Proč? Protože těžké stavební stroje také nemohou využívat alternativní zdroje energie a realizace vylidnění požaduje – aby občan žil v trvalém strachu, nejistotě a neurčitosti. Připomínám, že o hrozbě změny klimatu se psalo koncem roku 1980 pouze za účelem realizovat globální agentu depopulace bez vyvolání nadměrného odporu. Na toto téma jsem přednášel na univerzitě. Dodnes dostávám otázky od několika bývalých studentů jak jsem to mohl všechno před 12 až 15 roky vědět. Mladí politici dnes o tom vědí málo nebo nic. Pozorní bývalí studenti si pod tlakem dění ve světě dnes vzpomínají na přednášky, které se podobaly sci-fi a hledají odpověď. Uvědomují si mimo jiné, že vylidňování je spojeno s eugenikou. Jsou to siamská dvojčata, která představují jádro cíle činnosti VEF a Velkého resetu. Tím ale není řečeno důležité. Válka. Válka představuje jednu z několika fází Velkého resetu. Proč? Protože urychluje ekonomický kolaps, potřebný k tomu, aby národy mohly budovat lépe nový svět. Proto vojenský konflikt mezi Ruskou federací a Ukrajinou má mimo jiné funkci katalyzátoru. Bez něho se velký reset neobejde. Šváb řekl, že máme malé okno pro velkou příležitost. Ví současně, že v každém vojenském konfliktu nebo válce mezi prvními oběťmi, kromě pravdy, patří dodavatelské řetězce všeho druhu, inflace a nedostatek pohoných hmot. Důležitou roli samozřejmě hraje tempo, dynamika a čas akcí. Geopolitické napětí, které již dnes mnozí cítí na vlastní kůži formou strachu z rozšíření konfliktu a jeho transformace do skutečné války v Evropské unii, může vyvolat stagflaci. Míra inflace a nezaměstnanosti je vysoká, hospodářský růst se zpomaluje a strategie, které pomáhají snižovat inflaci, zhoršují nezaměstnanost. Proto se někdy stagnace nazývá hospodářskou noční můrou. Válka vede přímo ke zvýšení závislosti na vládních dotacích a ty jsou jedním z cílů Velkého resetu a VEF. Podobně jako univerzální základní příjem je jednou z plánovaných strategií, jak vytvořit závislost konečném výsledku máme být všichni stejně chudí a neschopní ohrozit monopol fiktivních elit na moc a bohatství. Vplývající všeobecná chudoba znamená, že nikdo nebude mít nic, nikdo nebude mít ani naději dostat se do elitní technokratické, ne politické třídy. Na cestě k všeobecné chudobě se proto mluví o tom, jak učinit svět spravedlivým a nestraným, na cestě se proto musel objevit vojenský konflikt. Dnes máme jeden na Ukrajině. Objevil se, protože snižuje závislost Evropy na ruské energii, posiluje naléhavost cílu VEF a urychluje pomocí sankcí proti energetickému sektoru Ruské federace přechod na zelenou cestu a energii. Potravinová krize. Rozhodnutí ruské vlády a Kremlu zakázat vývoz hnojiv, osiva a potravinářských plodin v reakci na varování od odpojení ze systému SWIFT, což se mezitím stalo částí šestého sankčního balíčku EU, paradoxně podporuje jeden z cílů velkého resetu. Proč? Na nedostatek potravin upozorňoval již před léty vševěd Bill Gates přejít z příjmu skutečného masa na syntetické, laboratorně pěstované, představuje zneužití vědy proto, že lidé se stanou závislými na patentovaných syntetických potravinách, vymyšlených většinou granty s korumpovanými a ješitnými vědci. Závislosti oslabují imunitu člověka. Ta vede k větší nemocnosti, závislosti na státu a menší mobilitě. V konečném výsledku fiktivní elity budou moci snadněji kontrolovat populaci i s pomocí patentů. O jednom z mnoha etickými výhradami napíši příště. Dobře načasovaná a provedená mediální masáž, například s pomocí opičích neštovic, bude dále podporovat růst strachu v již v nic nevěřící, nejisté a kriticky nemyslící společnosti. Národ a stát se tak přibližuje k vzdání se suverenity ve prospěch skorumpované fiktivní moci VHO. Více než dvě desetiletí sledují dění na VEF v Davosu, proto si dovolují tvrdit, že až donedávna davoští miliardáři, bankéři a hlavy států měli příležitost dokázat, že jsou skutečně schopni zpravovat planetu. Tu po celá desetiletí nabízím vnímat jako kosmickou loď. Takovou loď nemohou plánovat, realizovat, řídit nebo opravovat polovzdělaní nebo fiktivní elita. Ta nezvládla pandemii prasečí chřipky, nevyřešila problémy s dodavatelskými řetězci a nevyřešila nic podstatného a prospěšného pro občany v době COVID-19, kromě umlčení kritiků posílení lži a pokrytectví a zavedení auto, korporátní a státní cenzury. Neznám ani jednoho člena fiktivních elit, který by byl potrestán za následky své neschopnosti, neodpovědnosti a deficitu morálky a etiky. Všechno zůstalo stejné, protože jsme zapomněli, že postaru se žít nedá. Proto dnes globalisté tlačí na VHO, aby se stala jediným rozhodčím se svými vlastními pravidly, minimálně co se týče pandemí. Proto jsme se odstli na nebezpečné křižovatce. Na ní bychom měli zastavit, reflektovat a mít na paměti, že osud světa nezávisí na VEF a Švába, ale od nás. Je na nás přijmout nebo odmítnout jejich verzi budoucnosti která zahrnuje demolici a radikální přepracování několika vzájemně propojených pilířů civilizace Technologie, Společnost, Ekonomika, životní prostředí a Geopolitika. Potraviny a zdraví spadají do těchto kategorií. Na toto téma jsem před více než deseti lety napsal příspěvek nazvaný Kultura výživy jako model nového hospodářského řádu. Převzetím kontroly nad zmíněnými základními pilíři civilizace a kultury, včetně výživy ze strany VEF a jeho spojenců, znamená převzetí kontroly nad národy euroatlantické civilizace, centralizace moci a vlastnictví přírodních zdrojů. Uvedené si uvědomila Ruská federace a Čínská lidová republika. Proto došlo k boji na život a na smrt s představiteli euroatlantické civilizace, jinými slovy západem. Ten se snaží izolovat Rusko a Čínu, aniž by si uvědomil, že sám je již izolován od ostatních států světa. I proto Ruská federace nedovolí být poražena a rozložena na části. VEF a VHO jsou organizace, které profitují z hladu v širším slova smyslu a z nemocí. Používají transformační proces k prosazování své agendy, takové, která diktuje, co jíte, co vlastníte, co si myslíte. Vše pod rouškou udržitelné budoucnosti. VEF tvrdí, že kapitalismus je mrtvý, stejně jako je mrtvý mýtus o volné ruce trhu. Proto V.E.F. propaguje vládu z hora dolů, to jest nový světový řád, který dokáže zajistit spravedlivé a nestrané rozdělování ubývajících zdrojů, energie a potravin. Protože zbyteční tím jsou myšlení lidé, představují existenční hrozbu pro luxusní životní styl fiktivních elit. O švábském příběhu ve druhé části příspěvku. A dále tu máme CZ24 News. Tajemný Bilderberg zasedal ve Washingtonu. Bez Čechů, za to s šéfy CIA či Pfizeru. Po covidové přestávce se opět konala uzavřená výroční konference mezinárodní skupiny Bilderberg. Na 120 účastníků z 21 zemí světa se sešlo od čtvrtka do neděle 5. června v hlavním městě USA Washingtonu. Mezi hlavní témata přísně střeženého a důvěrného jednání patřily geopolitické změny. Rusko, Ukrajina, vztahy s Čínou, postcovidové zdravotnictví, odolnost ekonomik a také dezinformace a fragmentace demokratických společností, Uvádí Bilderberg na svých stránkách. Skupina Bilderberg pořádá každoroční konference, na níž pozvané osobnosti politiky, průmyslu i z akademické sféry diskutují aktuální témata. Výměna názorů má být co nejvíce otevřená, proto setkání nepřijímají žádná usnesení ani nezveřejňují programové dokumenty. Zatímco v minulosti se jednání účastnilo několik řečníků z České republiky, jako například Karel Schwarzenberg, letos nebyl na konferenci žádný Čech. Mezi účastníky letos nechyběli například generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, ředitel CIA William J. Burns nebo šéf Pfizeru Albert Borla. Kromě výběru osobností z politického světa, z průmyslu, financí, akademické obce a médií, stojí za zmínku účast osob z prostředí velkých technologických firm, jimž se přezdívá Big Tech. Bilderberg je označení pro výroční uzavřenou konferenci, na kterou je pozváno 120 až 150 významných osobností, především ze Severní Ameriky a západní i střední Evropy. O pozvání rozhoduje řídící výbor a každý rok se seznam pozvaných obměňuje. Název Bilderberg je odvozen od místa konání prvního setkání v roce 1954 v Nizozemsku, jímž byl hotel Bilderberg v okrese Osterbeck. Platí pravidlo, že účastníci mohou volně používat získané informace. Ale nesmí být odhalena totožnost řečníka ani žádného jiného účastníka. Setkání má soukromý charakter, účastníci tak nejsou vázáni konvencemi svého úřadu. Nyní se podíváme do Portugalska, ovšem prostřednictvím slovenského portálu Badatelnet. Ten přinesl zprávu, že Portugalci našli důkazy, že virus opičích neštovic je silně laboratorně pozměněný. Pod článkem je podepsaná Marie Villareal. Nová studie Portugalského národního institutu zdraví našla důkazy, že virus zodpovědný za šíření opičích neštovic v Evropě, Severní Americe a Austrálii byl silně manipulovaný vědci v laboratořích. No a další důkazy uvedené v článku ze stránky Natural News naznačují, že virus byl též vypuštěný úmyslně. Krátká historie opičích neštovic Opičí neštovice běžně začínají horečkou a potom se po jednom až pěti dnech rozvine vyrážka, Obyčejně na tváři, než se rozšíří i do jiných částí těla. Vyrážka se potom mění a prochází různými stádii, než se vytvoří krusta, která později sama odpadne. Postižená osoba je nakažlivá do tehdy, dokud neodpadnou všechny krusty nebo strupy a kůže je neporušená. Případy opičích neštovic, které byly poprvé identifikované u lidí v roce 1970 v Končské demokratické republice, byly extrémně řídké. Až v roce 2003 byla hlášena první nákaza mimo Afriku, přičemž v šesti státech USA bylo zaznamenáno 47 potvrzených a pravděpodobných případů. Takže zopakujme, Opičí Neštovice nebyly nikdy zaznamenané ve více zemích mimo Afriku současně. Až doteď. Zprvu se případy opičích Neštovic vyskytly v USA, Kanadě, Velké Británii, Austrálii, Švédsku, Holandsku, Belgii, Francii, Španělsku, Itálii a Německu. Britská agentura pro zdraví a bezpečnost zaznamenala v Anglii, od týdne končícího 29. května 22 až 172 případů opičích neštovic. Od té doby vydala nové usměrnění, které každému postiženému virem radí zdržovat se sexu až do vymizení příznaků a používat kondom po dobu nejméně 8 týdnů po odeznění infekce. Na letošní epidemii je zvláštní, že se děje v takřka všech rozvinutých zemích současně. V březnu 2021 se iniciativa pro jaderné hrozby NTI spojila s Mnichovskou bezpečnostní konferencí, aby uskutečnila simulované cvičení zaměřené na snížení biologických hrozeb s vysokými následky. Zkoumala mezery v architektuře národních a mezinárodních biologických bezpečností a připravenosti na pandemii, což jim umožnilo proskoumat příležitosti na zlepšení schopností prevence a reakce na biologické události s významnými následky. Scénář, který vytvořili, zobrazoval smrtící globální pandemii zahrnující neobyčejný kmen viru opičích neštovic, který se poprvé vynožil 15. května 2002 ve fiktivní krajině s názvem Brínia a následně se infekce rozšířila do celého světa. Později v rámci cvičení scénář odhaluje, že počáteční propuknutí bylo způsobené teroristickým útokem s použitím patogénu sestrojeného v laboratoři v jiné fiktivní zemi Anika, která má neadekvátní standardy biologické bezpečnosti a slabý dohled. Fiktivní teroristická skupina vypustila vysoce nakažlivý a smrtící patogen na přeplněné železniční stanici v Brýnii, což potom vedlo k propuknutí choroby. Scénář cvičení předpokládá víc jak 3 miliardy případů nakažených a 270 milionů úmrtí na celém světě. Zhodou okolností první případy skutečné epidemie opičích neštovic byly nahlášené Světové zdravotnické organizaci. 13. května 2022, tedy takřka přesně jen s dvoudenním rozdílem oproti simulaci. Zjištění portugalské studie Studia Portugalského národního institutu zdraví naznačuje, že vypuknutí opičích neštovic v reálném světě může být výsledkem něčeho strašidelně podobného. Studie, která byla zveřejněná 23. května 2022, naznačila, že vědci schromáždili klinické vzorky od devíti pacientů s opičími neštovicemi na analýzu. Následně dospěli k závěru, že propuknutí ve vícerých krajinách je s největší pravděpodobností výsledkem jediného původu viru, protože všechny doteď známé sekvence jsou těsně seskupené dospěli též k závěru, že virus pochází ze západoafrického kmene virů, ale nejvíc souvisí s viry, které byly v roce 2018 vyvezené z Nigérie do některých dalších zemí – Velké Británie, Izraele a Singapuru. Tato skutečnost vede k přesvědčení, že šíření může být výsledkem úniku viru z laboratoře. Virus se sice podobá těm, které byly vyvezené z Nigérie v předcházejících letech, ale je také odlišný s víc jak 50 jednonukleotidovými poliformy, polymorfizmy nebo genetickými variacemi, což naznačuje, že virus byl změněný. Vědec z oblasti vakcín a lékař dr. Robert Malon řekl, že vzorec mutací je v souladu s účinky přirozeného buňkového proteinu známého jako apobec 3 který je spojený s buňkovou rezistencí vůči HIV a pravděpodobně i vůči jiným retrovirům, stejně tak virům Neštovic. Portugalská studie v podstatě odhalila důkazy ukazující, na propuknutí epidemie v důsledku laboratorně silně zmanipulovaného viru. Ve spojení se simulací Mnichovské bezpečnostní konference, která se uskutečnila v březnu 2021, není těžké dospět k závěru, že svět je svědkem skutečného propuknutí dalšího viru, který byl záměrně uvolněný z laboratoří. V opačném případě by taková náhoda byla až příliš neuvěřitelná. Pokud navštívíte stránku pandemics.news, tak najdete další aktualizace o šíření různých chorob. Dáme si něco málo z kultury. Přesně řečeno z literatury a pro děti. Vyšlo na Defense recence dětské knihy Pan Smraďoch Autor David Williams. A nep jak naučit naše děti, že sebelítost, lenost a nezodpovědnost je víc kůl cool, než ambice, úspěch a peníze. Pojďme tedy vznešeně a lásky plně smrdět s panem Smrďochem. Pohádka začíná. Rád bych čtenářům přiblížil dětskou knihu, která se mi dostala do ruky a kterou jsem četl svým dvěma malým dětem. Jmenuje se pan Smraďoch a autorem je David Williams. Tato kniha dostává vysoké hodnocení a dobré reference typu krásné a poučné, velmi čtivé, protože je to přece nádherně popsaný příběh, veselý, ale i soucitný. Podle mě výhodou i nevýhodou dneška je, že všichni umí a můžou psát, a všichni umí a můžou číst. Vím, že ne všechno, co se s nadsázkou v dětských knihách píše, může děti nějakým způsobem zasáhnout nebo poškodit, ale tohle na mě bylo už trochu moc. O co v knize jde? Hlavní hrdinkou je jedenáctiletá dívka Chloe, kterou její strašně zlá matka posílá do hrozné soukromé školy, kde jsou všichni strašně zlí a snobští a ona tam kvůli tomu nemá žádné kamarády. Proto si najde jediného přítele někde jinde než ve škole a nestane se jim nikdo jiný než smradlavý bezdomovec, kolem kterého chodí do školy pan Smradioch. Pak se ukáže, že pan Smradioch je bývalý vznešený lord s vybranými způsoby, který se shodou nešťastných událostí odstne na ulici. A samotná jeho přítomnost v rodině malé Chloe zapůsobí tak, že se všechny problémy všech jejich členů vyřeší. V rámci nenucené interakce v rodinných konstelacích, samovolně iniciované panem Smrdjochem, se všechny zanícené rány zhojí, staré nánosy odblokují, oslabené vazby obnoví a všichni pak zase začnou fungovat a existovat v rodinné harmonii plné štěstí a lásky. Při čtení této knihy a pozitivních recenzí na ní jsem si uvědomil, jak je smutné, že taková stupidní slátanina může mít tak dobré hodnocení. Pokud je toto knižní a jakékoliv jemu podobné poselství naprosto nekriticky rodiči přijato, myslím, že jejich děti pak v životě může čekat dost tvrdý náraz. Čtenáři s nízkou inteligencí a omezeným rozhledem, kteří si chtějí snadno a rychle připadat prorocky důležitě, tuto knihu jistě ocení a bude se jim moc líbit. Podává zjednodušený a plitký pohled na realitu a kde jaký loser si při jejím čtení může připadat jako velký životní vítěz. Proto je asi tak úspěšná. Jak jsou vykresleny postavy a prostředí a jaké ponaučení kniha ve skutečnosti dětem dává? Za prvé, škola, do které chodí Chloe. Ve čtenáři má vzniknout dojem, že Chloe dochází do nějaké obdoby severokorejského pracovního tábora, za který její matka ještě platí, ale s tím rozdílem, že ani spoluvězni nejsou její kamarádi. O životě a poměrech na škole se toho moc nedozvíme, je nám jenom předložen důsledek té nepopsatelné hrůzy a sice, že na celé této škole, kam chodí stovky studentů a kde učí desítky učitelů, není jediný člověk, se kterým by si Chloe alespoň trochu rozuměla. Protože to dá rozum, ty soukromé školy jsou všechny takové, ale není nutné to nějak víc popisovat, to je přece jasné. Podle mě on to autor ani popsat nemůže, protože o takových školách neví z hola nic. A to z důvodu, že nepatří do sociální skupiny, která tam své děti posílá. A pokud to ví, tak to nijak v příběhu nezohledňuje, ať už cíleně k dokreslení příběhu nebo z holé blbosti. Autor vytvořil rovněž podobnou slátaninu a sice nějaký canc o synovi bohatého otce, který zbohatnul prodejem toaletního papíru, a toho na té zlé soukromé škole taky nikdo nemá rád, jak jinak. A na Chloe pracovní tábor zapůsobí dokonce tak negativně, že nemá ani žádné kamarády mimo školu, takže v jejím světě existuje jenom škola a park, kde bydlí na lavičce pan Smraďoch, což považte je opravdu smutné. Takové jsou všechny ty soukromé školy. Realita je ale podle mé zkušenosti taková, že pokud pošlete dítě do soukromé školy, podle mě to bude prostředí v této škole desetkrát víc profesionální a férové než ve škole státní. Moje zkušenost čítá soukromou školku a zkušenosti známých a kolegů se soukromými školami a gymnázií. Je pak otázkou, zda se vám vyplatí peníze na něco takového dávat a v které části vzdělávacího cyklu ale většinou platí soukromá škola, rovná se spokojený žák a hlavně spokojený rodič. I když je otázka, co vás to bude stát. Za druhé, pan Smraďoch. Kniha vytváří iluzi, že je v pořádku, že se jedenáctiletá holka začne bavit s bezdomovcem a tajně ho ubytuje doma v kůlně. A pak se ukáže, že bezdomovec je bývalý lord, který se ke všem chová jako učitel hrdní etiky Jehož tým cílem zřejmě od počátku bylo udat směr všem příslušníkům rozvrácené domácnosti, do níž patří i Chloe. Je tohle opravdu myšleno vážně? Předně žádný bezdomovec, bohužel není lord. Umíte si představit, že se vaše jedenáctiletá dcera kamarádi s bezďákem prochází se s ním po městě a svěřuje se mu se svými životními problémy? protože se dočetla v nějaké knize, kterou ji před spaním četla pokroková biomaminka, že by to mohl být znešený, chápavý a vzdělaný šlechtic. Není to třeba tak, že je to většině opilý, smradlavý a sebelítostí otupený, neschopný, líný povl? I pokud jsou tady pravděpodobně výjimky, neriskoval bych nekritickým přečítáním této knihy svým dětem, že se vydají na nejbližší lavičku na nádraží nebo do nějakého zapliveného podchodu hledat lorda. Ono by se mohlo stát, že v praxi narazí spíš na reprezentativní a nepříliš znešený vzorek této sociální skupiny. Vykreslení bezdomovce jako přátelského slušného džentlmena s vybranými způsoby je za mě pro děti regulérně nebezpečné. Jak může v reálném světě dopadnout situace, když si malá holka přivede do kůlny tajně bezdomovce, si zkuste představit sami. Za třetí. Matka. Jako jediná členka rodiny vydělává peníze, a to je špatně tohle jí autor a ani čtenář prostě neodpustí. Tady to znamená, že nemůže být tak cool jako pan Smraďoch, protože si bohužel nemůže dovolit celý den sedět na lavičce a vybraným způsobem smrdět. Dále má matka další naprosto nepřípustnou vlastnost, nemá ráda bezdomovce a chce, aby její dcera chodila do soukromé školy a měla, promiňte mi to archaické a téměř zprosté slovo, výsledky má také vlastní názory a není vždycky vyklidněná a chápavá. To asi proto, že ji nikdo zadarmo nenosí jídlo a musí chodit do práce, což sem tam přináší stres. Matka je vlastně taková ženská parafráze na Trautenberka z normalizačního večerníčku Krakonoš. Dále je to taková hnusná a sobecká mrcha, že ani nepodporuje svého manžela v tom, aby nedělal nic. A vlastně ho vystavuje riziku, že dopadne, samozřejmě její vinou, jako pan Smerďoch, a bude pak vznešeným a přátelským způsobem vysvětlovat malým holčičkám, jak mají uchopit svůj život. Na lavičce na to bude času dost. Za čtvrté, tatínek. Hned po panu Smrďochovi je druhý nejvíc kůl, cool, a zrovna ho vyhodili z práce, kde pracuje jako nekvalifikovaný dělník, protože nemá žádné vzdělání, a to z toho důvodu, že se místo studia věnoval hraní v kapele, která nikdy nic reálného nepředvedla. A to je na něm to nejhezčí. Je to takový hodný a skvělý člověk, který nežije jen pro ten zlý úspěch a peníze. Akorát nikdy nic nerozhodne, za nic neodpovídá, nikdy nic neudělá a zlá matka mu i přesto, jak úžasný je to člověk, rozbila kytaru, když chtěla, aby zvedl svůj líný zadek a začal se sebou něco dělat. Potvora jedna. Za páté, sestra Chloe Anabel. Je hrozně zlá a snobská, protože občas souhlasí s matkou a ráda chodí do soukromé školy, kde si našla kamarády, což svědčí o tom, že asi není úplně normální je vlastně součástí celého toho zlého a sobeckého fujky establishmentu, kde můžete občas slyšet závadná slova jako cíle, odpovědnost, srovnávání s ostatními a dalším výkonem a výsledky zavánějící ohavnosti. Závěr. Buď tuto knihu vůbec nekupujte a pokud jste to už udělali, tak ji vyhoďte z okna nebo spalte. Pokud možno, ji neprodávejte a ani nikomu nedávejte, protože byste mohli jejím obsahem kontaminovat další rodinu. Pokud ji budete chtít číst, doporučuji ji pojmout jako cvičení pro děti, kde si mohou oni i rodiče vyzkoušet, zda jsou děti schopné vlastního názoru a kritického myšlení ve vztahu k předkládaným informacím. Jinak řečeno, možná bude poznat, zda děti umí rozlišovat fikci nesmyslnou fikci a naprosto pitomou fikci a tuto fikci od reality. U nás toto cvičení proběhlo celkem úspěšně. Jen já jsem se při některých pasážích při svém plameném výkladu asi hodně rozohnil, až mě musel syn uklidňovat slovy Taťko, ty to bereš moc vážně, vždyť to je jenom taková pohádka. Mějte se fajn. A něco málo z diskuze pod článkem. To vypadá jako rafinovaná metoda nabádání prepubertálních dětí, kterým v tomto věku už z principu nikdo nerozumí k tomu, aby se svěřili do péče nějakého pouličního úchyláka či drogového dílera. Ne, že by mě to překvapovalo poté, co se do dětského vysílání plynule začnělňuje sexuální výchova a drag queen princezny. Když se dívám, na jakých hnusech vyrůstají dnešní děti, tak jsem nakonec vděčný i za toho strašně smutného motýla Emanuela, který mě sral už jako dítě a říkal jsem si, jaký má smysl dávat do pohádky o víle a málce takového ufňukaného lůza. Zlatý křemílek s vochomůrkou krteček, anebo pojďme pane, budeme si hrát. A teď prosím všichni zbystřete. Četka, tedy Česká tisková kancelář, vydala zprávu. Sudečtí Němci si zaslouží Nobelovu cenu za mír, řekl bavorský premiér Seder. V červenci navštíví Prahu. Na sudeto německém sjezdu, který se letos koná v bavorském Hofu, poprvé živě zazněla česká hymna. Bavorský premiér Markus Zéder, jehož spolková země po druhé světové válce nad vysídlenými sudeckými Němci převzala záštitu, to v nedělním projevu označil za důležitý symbol toho, že Češi a Němci již nejsou nepřátelé. Řekl rovněž, že v červenci navštíví Prahu a že sudečtí Němci si zaslouží Nobelovu cenu za mír. Také nejvyšší představitel sudeckých Němců Bernd Posselt zahrání české hymny, kterou návštěvníci sjezdu uctili v stoje, označil za znamení vzájemného přátelství. Zahrát českou hymnu byl důležitý signál toho, že už nejsme nepřátelé, že jsme přátelé a partneři, řekl v projevu Zéder. Nezapomínáme, co bylo, ale chceme novou a lepší budoucnost. Cestu k ní hledáme společně, dodal. Hymna, kterou zahrála dechovka kapelníka Rolanda Hammerschmida, zazněla před vystoupením českého poslance a někdejšího vicepremiéra Pavla Bělobrátka za KDU ČSL. Bělobrádek v prvu k sudeckým Němcům vyřídil pozdravy od některých členů české vlády, a ujistil je v pokračování intenzivní spolupráce Česka a Německa. Zéder v projevu zdůraznil potřebu spolupráce evropských národů, Čechy a Němce nevýjímaje. Jsme ve středu Evropy, v srdci tohoto báječného kontinentu, proto je naším úkolem ho rozvíjet společně, řekl. Nejen se sudeckými Němci, ale i s našimi přáteli a partnery z Česka. V červenci proto pojedu do Prahy, uvedl bez konkrétního termínu. Sudečtí Němci podle Zétera sehráli klíčovou roli v rozvoji Bavorska. Bavorsko bylo po druhé světové válce chudým německým domem. Odkud tedy přišla naše prosperita, položil si otázku, na kterou odpověděl, že zásluhu na to mají právě sudečtí Němci. Poznamenal, že sudečtí Němci se po vysídlení setkávali v Německu jako běženci s ústryky či nedůvěrou. Museli jste se prosadit těžkou prací, neměli jste nic než čest a vzpomínky, uvedl. Přispěli jste k rozvoji Bavorska a Evropy. Sudeto německé hnutí si proto zaslouží Nobelovu cenu za mír, řekl Zéder. Posled, který je šéfem sudeto německého krajanského združení, hájícího zájmy sudeckých Němců, odsunutých po druhé světové válce z Československa a jejich potomků, se v projevu zaměřil na mírové poslání sudeckých Němců. Podle něj jsou k tomu vázáni vlastními historickými zkušenostmi. Svoboda je pro nás elixír života, jsme hnutím svobody, řekl. Stejně jako v předchozích letech varoval i letos před naslouchání populistům, nacionalistům a těm, kteří chtějí zachovat status quo. Chtějí bránit setkávání a kdo se nechce setkávat, ten není otevřen porozumění. Nacionalisté a populisté chtějí jen konzervovat strach strach nenávisti, odmítání řekla a dodal, že obranou a cestou vpřed je jen dialog, což neznamená dva monology. Motem letošního sjezdu, který je v pořadí 72., je dialog překonává hranice. Zéder svůj prv využil i k výtkám na adresu spolkové vlády sociálně demokratického kancléře Olafa Šolce a ke kritice někdejšího sociálně demokratického kancléře Gerharda Schrödera. Schroeder je nyní pod tlakem vlastní strany, aby kvůli úzkým a kontroverzním vazbám na ruského prezidenta Vladimira Putina a ruské státní podniky od sociálních demokratů odešel. Podle Zédra považuje Šréder sudecké Němce za zpátečnické, přitom je to on, kdo zůstává v minulosti. Schroeder v roce 2005 na návštěvě Prahy prohlásil, že tehdejší bavorský premiér Edmund Stoiber – není žádným významným německým politikem. Stoiber, který je jako Sreder členem křesťanskosociální unie CSU, totiž krátce předtím na sudetoněmeckém sjezdu označil dekrety bývalého československého prezidenta Edvarda Beneše, které umožnili vysídlení Němců z pohraničí za otevřenou ránu Evropy. Sudečtí Němci tehdy Šrederovo vyjádření považovali za vysmívání se jejich historií. Česká vláda považuje dekrety za právně vyhaslé. Někteří kritici možná odvolání dekretů se obávají, že by to otevřelo cestu k nárokům sudeckých Němců za jejich vyvlastněné majetky. Sudeto Německé krajanské združení již ale ze svých stanov takový záměr vyškrtlo. Z Československa byly po druhé světové válce odsunuty asi 3 miliony Němců. Podle Česko-Německé komise historiků přitom přišlo o život 15 000 až 30 000 Němců. Během předešlé více než šestileté nacistické nadvlády zahynulo kolem 320 000 až 350 000 obyvatel někdejšího Československa. Nějak moc se k tomu vyjadřovat nebudu. Že se mi dělá nevolnost Bertíka posltů a toho zédra je celkem jasné, ale žaludek se mi doslova zdvihá z lidí, jako je ten lidovecký bělobrádek. Docela by mě zajímalo, kdože byli ti členové naší vlády, od kterých ta pochybná lidovecká osobnost ve svém projevu vyřizovala pozdravy sudeckým Němcům. A že se vzdali nároků? Opravdu? Vyveďte mě z omilu. A sdělte mi někdo, jak je to s Vitykobundem. Ti se těch nároků vzdali také. Počet českých politiků, ze kterých se mi chce zvracet, se rozšiřuje geometrickou řadou. Tak jen malá citace z veřejně dostupného zdroje, který je nazýván Tetou Viki, tedy Wikipedie. Ministerstvo vnitra České republiky o Vitykobundu. Ve své zprávě o situaci v oblasti veřejného pořádku a vnitřní bezpečnosti na území České republiky v roce 2004 uvádí ministerstvo vnitra o Vitykobundu následující. Pozornost si rovněž zaslouží organizace bývalých sudetoněmeckých nacistů Vitykobund, který v prostředí Landsmannschaftu šíří protičeské názory. Programem organizace je odstranění tzv. zločinných Benešových dekretů a odčinění údajných válečných zločinů spojenců a jejich stoupenců na německém národě. Dále program obsahuje vymícení tzv. lží o zločinech Němců za druhé světové války a pranířování tzv. holokaustové kultury jakožto projevu neněmeckého způsobu myšlení. Kromě Bavorska je na německém území jeho nejsilnější složkou organizace v severním Poríní, Westfalsku. Od roku 2001 je Vitykobund považován ze strany německé spravodajské služby BFV za extremistickou organizaci. Působí též v Rakousku, kde provádí patrně nejostřejší protičeskou propagandu. Vliv Vitykobundu ve Spolkové republice Německo v poslední době vzrostl a dále aktivity v České republice a proti České republice. Přímo v České republice působí Vitikobund nenápadně a to pod krytím centra Adalberta Štiftera v rodišti autora románu Vitiko v Horní plané. Nezisková organizace sídlí v domě vlastněném společností Bohemia Komunikacion SRO, jejímiž nejvýznačnějšími společníci jsou Horst Leffler jako největší společný statutární orgán Centra, člen a funkcionář Vitikobundu. Rudolf Erhardt jako bývalý jednatel společnosti a bývalý agent STB. Tak to by snad stačilo. Je na každém z vás, vážení posluchači, abyste se sami ptali a to hodně nahlas. Blíží se závěr tak si zase jednou dáme nekorektní féton. Ten dnešní jsem nazval prezidentské volby. Prezidentské volby jsou za rohem. Ještě se párkrát vyspíme, vyděsíme se covidem, opičíma neštovicema a bůh ví, čím nás ještě globalisti prostřednictvím slouhů ze čtyřkolky s ocáskem ještě obdaří. Možná nám ještě dovolí jet na nějakou, nejspíš poslední dovolenou a pak šluz. Pak přijdou komunální volby a po nich prezidentské. A to by v tom byl hrom, aby si nějací usmolení občánkové dovolili projevovat vlastní vůli. Proto už teď nás začaly zavalovat kandidáty na prezidenta v množstvím velkém než větším. Stripter Hilšer se sice zase bude zviditelňovat, Možná, že se ještě ani neumil, takže bude zase žlutomodej, což mu sice bude na ale jeho ego bude ze samého předvádění dostatečně ukojeno. A co takovej tajvanec? Člověk sice neví, jestli to není náhodou ukrajinec, ale možná, možná, že kromě pasu českého má v kapse i ten tajvanský a ukrajinský. A takový operetní generál zabíjá holá ruka, nějak taky přestal táhnout, a tak se vytasí s něčím novým. Pro začátek s ženskou. Globálisti by si přáli nějakou takovou čaputovou, ale té tak proflákla, že by s ní asi moc štěstí nenaděli. Tak sadili na nerudovou. Ještě štěstí, že Jan, tedy neruda, je už dávno po smrti, protože z téhle jmenovkyně by ho trefil šlak. Je obdivuhodné, co se vyrojil zájemců o prezidentské křeslo. Asi budeme muset požádat Rycheckého, aby ustanovil funkci prezidenti koaličníci. Ta Nerudová sice prohlašuje, že není jako ta slovenská hlava, ale asi to tak moc pravda nebude. Čaputovou vyhrabali na nějaké skládce u Pezinoku a Nerudovou na Hnojařině v Brně podobnost čistě náhodná, jako by nestačilo, jaké ženstvo, odvozeno od slova mužstvo, nás dneska reprezentuje. Moudrá Markét, zděšená Mirka, blondětej válečnice, vědecká pracovnice dlouhý sádlo. Mimochodem, ta převzala štafetu od svého spoustraníka. Dřív se říkalo, že jednotka blbosti je jeden laudát. Dnes je to jedna lančádlová. Jenže opakovaný vtip už není vtipem, takže můžeme konstatovat, že ta ženská je na tom ještě hůř. Ale možná je to v souvislosti s Čaputovou i jinak. Možná je třeba ku podpoře moderních trendů vytvořit duo lesbians, v rámci něhož by mezi nimi mohly proudit zástupy emérických penisů. Na druhou stranu jsem nucen konstatovat, že to má ta Miluše v hlavě srovnané – její výhodou je pro západní směřování, gender, Green Deal, tím pádem bída a hlad a zima, LGBT a 70 pohlaví a následně jeden úpadek za druhým, morálky, vlastenectví, kultury, míchání černé do bílé, tedy míchání starouselíků z migranty. To je přece budoucnost, nebo ne? a v souvislosti s předchozím nižší nároky a tudíž snižování úrovně školství. O tom něco ví, má přece zkušenosti z Brna, když dělala rektorku Vysoké školy zemědělské, ze které udělala jakousi Mendelu a podařilo se jí získat kredit podobný tomu plzeňskému. Kredit jakési levné fakulty pro lenošné humanitární obory s odklonem od zemědělství a lesnictví, zkrátka a dobře, producenta získávání titulů a lá Mareček bandů. Vykládá se ledasco. Co asi tak může následovat? Rozbíjení rodiny a díky tomu rozbíjení státu. Řekněte, co dobrého ještě chybí? Snad ještě pěstování a hýčkání si inflace. Nadšení pro důchodovou reformu ji už opustilo. A v čem jsme za našimi vzory pozadu? Nejspíš v míře kriminality. Ta je u nás ještě pořád, na rozdíl od našich vzorů, na nízké úrovni. Možná nepřesně, ale přece jen budu citovat již zmíněnou myslitelku Markétu, sedávající na Empireu parlamentu. Naši zahraniční partneři si hodně odechli, když viděli, k jaké politické změně došlo v této zemi po posledních volbách. Mám za to, že podobní zahraniční partneři a řídící orgány, tedy dva v jednom, si chtějí odechnout i po prezidentských volbách. Pokud občané v naší zemi mají alespoň zbytečky půdu sebezáchovy, měli by si toto opakovat každý večer před spaním a než vhodí volební lístek do urny si to přeříkat nahlas. Navíc vědomím toho, že se jedná o dalšího člena, respektive členku Aspen Institutu, tedy dalšího slouhu, lépe řečeno slouhovou, loutkovodičů z USA a Brusele. Ale naděj má, ne, že ne. Budu volně parafrázovat Jana Vericha. Ta je blbá, ta se bude líbit. A klidně si mě kritizujte. Hodina je pryč, takže dnešní nadstavba monitoru za chvilku skončí. To znamená, že se budeme loučit. A na závěr si pustíme písničku, která mi připadá tak nějak příhodná díky dvěma posledním příspěvkům. Teď už se od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor. Ivan Votava Nasledanou.